Zrcadlo, zrcadlo, kdo je v zemi zdejší, ze všech ta nejkrásnější? Ty má paní, ty jsi ta nejkrásnější. Dobré ráno, dobrý den. Dobré ráno. Nežije tady nějaká princezna? Žije, ale teďkom odpočívá. Tak já zase přijedu někde jindy. Zrcadlo, řekni, kdo je v zemi zdejší, ze všech nejkrásnější? Ty jsi krásná, má královna, ale Sněhurka je tisíckrát krásnější. Cože? Zavolejte mi myslivce. Ale má paní, co si přijete? Dnes zavedeš Sněhurku do lesa. A tam vyřízneš srdce a přineseš mi ho. Nemůžu vás zabít. Utíkejte! Výborně, splnil jsi svůj úkol. Můžeš jít. Zrcadlo, zrcadlo, kdo je v zemi zdejší, ze všech nejkrásnější? Jsi krásná, má královna, ale Sněhurka je mnohem krásnější. Cože? Jak se to mohlo stát? Královna mě vyhnala a chtěla mě zabít. Jsem se tady usunula. Zajímavé. Možná bychom jí nějak mohli pomoct. Ale já. Ale já. Aby se jí nic nestalo. Pozvám. Ještě jo, jak? Necháme si ji tady v chaloupce, aby někde nezmrzla. A nic se jí nestalo, tady ji nikdo hledat nebude. Sněhurko, dnes musíme do práce, zvládneš to tu sama. Nikomu neotvírej. Něco. Brambory s máslem. Tak dobrá. Tak my půjdeme a nikomu neotvírej. Ano. A všichni se nebav. Ano. Nežíme kamarádi. Ne, nikomu. Hej ho.
to byl? Že by otrávené jabko. Říkala něco o zlých právů. To když jí to dávno. Asi jo. A co je to otrávené jablko? Emena. To je tak smutné. Je, to je ta krásná vlada. Děkuji, princezno, za chvíli. Je, naše Sněhurka! Naší pohádky je konec. Zrcadlo, zrcadlo, kde na světě nejkrásnější? Jsi krásná, má paní, ale Sněhurka v zámku prince, kterého je ženou, je tisíckrát krásnější. Cože?